Milí diváci, přeji vám pěkný den. V tuto chvíli vám nabízíme nejnovější zprávy z Uherského Hradiště. V domě u Sovy se konala akce, která potěšila především milovníky domácí turistiky. Na druhém miniveletrhu cestovního ruchu si totiž mohli prohlédnout veškeré novinky, které turistům nejbližší okolí připravilo do nové sezóny. Za velký úspěch by se dal považovat také druhý miniveletrh cestovního ruchu. Do přízemí domu u Sovy na Mariánském náměstí, kde sídlí Městské informační centrum i region Slovácko, se totiž na zahájení akce dostavil obrovský počet zájemců. Těm se tady nabízely veškeré zajímavosti regionu, a to prostřednictvím map, propagačních materiálů i krajových dobrot. My jsme se trošku potýkali s otázkou, proč Slovácko prezentujeme Slovácku, nicméně loňejší ten první ročník nám ukázal, že tím počtem návštěvníků, že je to potřeba. My jsme si tak nějak zvykli na to, že tady něco máme, ale je dobré si to vždycky oživit. V rámci miniveletrhu se návštěvníci mohli nejen poučit, ale poslechnout si také hudební program připravený zdejší základní uměleckou školou. Své umění předváděla také zkušená krasličářka paní Vlčková. Mezi hlavní novinky sezóny se řadí šňůra rozhleden, která v okolí vyrostla v nedávné době. Mluvilo se ale také o novinkách ohledně jízd králů, tedy fenoménu, který se podařilo zapsat na seznam UNESCO. Zřejmě největší škálou novinek se může tradičně chlubit Baťův kanál. Chystají se nové přístaviště, nové zastávkové místa. 1. května by se měla otevřít nové přístaviště ve Strážnici, další přístaviště se chystá v Sudoměřicích u Výklopníku. A tady kousíček výš potom přístaviště ve Starém Městě, které nebude teda otevřeno pravděpodobně 1. května, ale bude to už v květnu. Ten termín zatím připravujeme. A další novinkou potom je rekonstrukce přístaviště ve Spytihněvi. Například jízdní řád lodí je k dispozici na webových stránkách Baťova kanálu. Miniveletrh se osvědčil a příští rok, až se informační centrum i region Slovácko vrátí do svých původních prostor v jezuitské koleji na Masarykově náměstí, se počítá s tím, že už by nemusel být tak úplně mini. Střední umělecko-průmyslová škola chystá v letošním roce hned dvě celostátní akce. Jednou z nich byla právě ukončená přehlídka studentského designu. V Uherském Hradišti se v těchto dnech sešli zástupci středních a vyšších odborných škol s uměleckým zaměřením, kteří jsou sjednoceni v takzvanou asociaci. Jednalo se už o 31. setkání, které se na Slovácku nekonalo náhodou. Právě ve Hradišti totiž vznikla odborná diskuze na téma potřeby podobné organizace. A právě tady se také před 15 lety asociace sešla vůbec poprvé. Ředitelé škol toho jednotného zaměření, to znamená umělecko-řemeslných oborů, se potřebují setkávat, potřebují si vyměňovat zkušenosti a potřebují také prodiskutovat určité věci související s problematikou uměleckého školství. Asociace, která se schází dvakrát ročně v Uherském Hradišti, řešila konkrétní problémy. Účelem setkání ale bylo také vyhodnotit celostátní soutěž Nejlepší studentský design, která je určena studentům všech středních a vyšších odborných škol s uměleckým zaměřením. Byla zastoupena více jak 30 školami z České republiky, což je absolutně nejvyšší počet, který kdy byl dosažen, a skutečně ta kolekce byla velmi kvalitní a bylo pro komisaře nesnadné vybrat kolekci prací, které budou postupovat dále. Skvělé studentské práce měla po dva dny příležitost zhlédnout také veřejnost. Na chodbách poutali pozornost například návrhy originálních oděvů. Soutěž ale nabízela moderní design ve všech možných podobách. A zástupci Uherskohradišťské školy se v konkurenci nestratili. Vždycky je to pro mě velmi osvěžující, když přijedu do školy, která funguje tak, jak má umělecká škola fungovat. Je to vidět na chodbách, jsou tady prezentovány kvalitní věci, je to vidět na produktech, které se zúčastnili té soutěže. Prostě ta škola patří k tomu nejlepšímu, co české střední a vyšší umělecké školství v České republice může nabídnout.
Na střední průmyslové, hotelové a zdravotnické škole se v pondělí stříhala páska. Takto byly symbolicky otevřeny nově zrekonstruované dílny nabité moderní technikou. Uherskohradišťská střední průmyslová škola nabízí od pondělí, kdy byly slavnostně uvedeny do provozu nové dílny, svým žákům skvělé technické zázemí. Pro obor, jako je strojírenství a elektrotechnika, je práce na nejrůznějších přístrojích a technických zařízeních doslova nezbytností. Zdejší dílny sice dostatečné zázemí poskytovaly, ovšem už byly dost letité. Tady třeba to třetí patro bylo už modernizované poměrně hodně pro výuku oboru elektrotechnika, ale ty strojní dílny byly ještě vlastně více méně asi z těch 60. let minulého století. Jak stavebně teda, tak samozřejmě i co do vybavení třeba těmi konvenčními stroji obráběcími. Výukové soustruhy a frézky, CNC stroje, přístroje na měření i kontrolu, dva číslicově řízené stroje i 3D tiskárny. To vše mají nyní žáci průmyslové školy v rozšířených prostorech dílen k dispozici. Žáci, kteří se zajímají o technické obory, jsou většinou hraví a mají rádi techniku a rádi s ní pracují, takže předpokládám, že teda by to mohlo být zajímavé pro některé uchazeče. Na rozšíření a modernizaci dílen získala škola dotace Evropské unie ve výši 10 milionů korun. Zbylou část nákladů hradil ve většině zřizovatel, tedy Zlínský kraj. Tak je to naše snaha Zlínského kraje vybavit v těch větších městech ta technologická centra zhruba rovnocennými stroji a přístroji, tak abychom soutěžili ne v tom, jak si ředitel sehnal někde nějaké stroje, ale jak dobře ty děti se na tom učí a jak je to pro ně přitažlivé. Takže tady jsme měli určitý dluh v Hradišti. A dneska vlastně tady je stavba zhruba za 16 milionů korun, z čehož asi 5 milionů jsou stroje. Zájem o technické obory každoročně upadá a tento trend se nevyhýbá ani zdejší škole. Moderní vybavení by mohlo být zajímavým argumentem pro ty, kteří jsou třeba ještě ve svém rozhodování na vážkách. V nejbližších měsících získá škola ještě spojující most s budovou zdravotnické školy, zateplení i novou fasádu. Česká obec Sokolská se chystá na velké oslavy svého už 150. výročí. Také uherskohradiští Sokolové proto v těchto dnech poctivě trénují. Paní Helena Chytková je členkou tělovýchovné jednoty Sokol už od roku 1945. Hned 3 roky na to se účastnila jednoho z tradičních všesokolských sletů a teď po více jak 60 letech se chystá na další, jubilejní. Česká obec Sokolská totiž v letošním roce slaví už 150. výročí od svého založení a chystá 15. všesokolský slet. Na tak významné akci samozřejmě nesmí chybět ani zdejší župa Komenského. Hradišťáci, musím je velice pochválit, protože ve všech odděleních počínají rodiči s dětmi, přes předškolní děti, žákyně, mladší, starší, dorost, muže, ženy. Všechno je opravdu v pohybu. Uherské Hradiště bude na všesokolském sletu reprezentovat více jak 100 sokolů, kteří v těchto dnech intenzivně trénují své choreografie. Členové Sokola ale ani teď nezapomínají na své běžné aktivity a chodí se pravidelně hýbat do tělocvičen. Velkou měrou se o jejich pohyb stará cvičitelka Milena Semlerová. V Sokole máme také kulturní různé akce, máme loutkové divadlo, chodíme do přírody, zrovna včera, nebo předevčírem, v sobotu jsme byli vítat jaro a házeli jsme do Moravy morenu. Zájem o pohyb v jednotě Sokolku podivu neopadá. Do oddílu rodičů s dětmi chodí pravidelně na 150 členů. Zapojit se do sokolských aktivit je přitom opravdu jednoduché. Normálně přijde do cvičení, máme vyvěšený rozvrh ve skřínce u Sokolovny na uhřiště a tam si přečte, přijde, dostane přihlášku a cvičí. V Uherském Hradišti se scházejí sokoly už 140 let, což si také zaslouží velkou oslavu. Proto se na letošní rok chystá Velká sokolská akademie a také župní sled, který se uskuteční 16. června v Uherském Brodě. Pracovnice Galerie Slováckého muzea v Uherském Hradišti před více než 5 lety uspořádali první rodinný program pro děti předškolního věku. Podmínkou byl doprovod alespoň jednoho z rodičů nebo prarodičů. V tu dobu ovšem nikdo nepředpokládal, že tato akce bude mít dlouhodobé pokračování.
Rodinná setkání v galerii Slováckého muzea si za 5 let své historie získali spoustu příznivců, kteří se vždy těší na další pokračování. Po každé rodinný program má jiné téma. A protože tentokrát se scházíme už po 20., máme tedy takové malé výročí a je to už 4 dny, co začalo jaro, tak jsem to tak propojila s tím sluníčkem, které navíc je pro nás, pro všechny, jakýmsi symbolem nového života, nového vítání, oživení, tak prostě sluníčkování. A navíc žlutá barva je velice pozitivní, takže všechno dohromady. Letošní téma s názvem sluníčkování se líbilo nejen těm malým, ale i dospělákům. Všichni se ihned pustili do vytváření výrobků z připraveného materiálu. Rodinného programu se účastnila i Věrka Hanáková, která právě v tento den slavila své narozeniny a všem přinesla ochutnat skvělý dort. Byl to nápad mamky a já jsem jí pomáhala tak různě. Své sluníčko si přišla do galerie Slováckého muzea udělat i Pavlínka Březinová. Bude mít červenou pusu a červené líčka. Rodinný program si za dobu svého trvání získal již spoustu příznivců, kteří se tady pravidelně scházejí na společných akcích. Máme pokaždé takovou účast, mnohdy ještě větší, protože za těch 5 roků, co děláme rodinné programy, tak si to rodiny už mezi sebou i říkají a dokonce některé z obavy, aby se dostali, protože to má omezenou kapacitu, tak bývají první, druzí, třetí, okamžitě reagují a přihlašují se. O tom, že tyto rodinné programy budou mít své další ročníky, není třeba pochybovat. Jejich příští témata jsou však ještě v utajení. Pokud byste se rádi i vy podobné akce účastnili, stačí se informovat v galerii Slováckého muzea. To byl poslední příspěvek nejnovějšího uherskohradišťského magazínu. Já vám děkuji, že jste nám věnovali svůj čas a přeji vám, milí diváci, pěkný zbytek dne.